na v pořadí 8. koncertu Opener Turné k novému CDčku Do pekla do nebe skupiny Kabát. Ahoj, tady v Hradci! Takže pár písiček z toho nového alba určitě zahrajeme. To jste si asi všimli, že ta první byla z nového alba. Samozřejmě budeme hrát i ty starý, osvědčený fláky a budeme hrát pořádně nahlas, ať nás slyšej jak nahoře v nebi.